Milí hosté, rodino a přátelé, jmenuji se Radek a dnes tu stojím jako pravý náhradní otec Danielky. A i když jsem tě nepřivedl na svět, přivedla jsi ty světlo do toho mého. Danielko, jsi krásná nevěsta. Záříš, jako kdybys měla v sobě slunce. Vidím tě pořád jako malou holčičku v bílých šatech. A teď tě vidím v bílých šatech jako ženu. Tak krásnou, až mi to bere dech. Milý ženichu, vítej v rodině a dovol mi ti říct jediné. Když Danielku obejmeš, drží tak, aby nikdy nemusela pochybovat o tom, že je doma. A když ti bude někdy něco vyčítat, poslouchej, i kdyby měla jenom na půl pravdu. Děkuji ti, Danielko, že jsem tu dnes s tebou a že můžu být součástí tak výjimečného dne. Ať vás provází láska, důvěra, smích a trochu trpělivosti, když se nebude dařit. Na zdraví novomanželům. Pod tím výrazem, který občas vypadá jako nezkoušej na mě mluvit, se skrývá jeden z nejlaskavějších, nejstarostlivějších a nejvěrnějších lidí, které znám. Je to moje opora, moje druhá půlka a někdy i moje zrcadlo, které mi řekne věci na rovinu. Byly doby, hlavně tedy v pubertě, kdy jsme se hádali kvůli hloupostem. Kolikrát jsme si pili krev, ale od té doby, co jsem se odstěhovala a ona zůstala v našem pokojíku sama, jsme se neskutečně zblížili. A teď jsme tady a já mám tu čest jí přát na její svatbě. Od dnešního dne už máme opravdu každá jiné příjmení. Každá jsme nyní manželkou a paní, už ne slečnou. Ale to je jen další etapa našich životů, která si myslím, že nás ještě víc blíží. Vašku, jsi náš syn. Vždy jsme tě chránili a pečovali o tebe. Sledovali jsme tvé první krůčky a jiné pokroky. Dnes jsi připravený budovat si vlastní život a rodinu po boku své milované ženy. Milujeme vás a cítíme radost a hrdost, že můžeme být svědky vašeho společného příběhu. Jste naše děti milované.